ženský, který chodí do práce, si taky chtějí přijít na svý. No, Bukatinský, právě jsem doma rozmrazil ledničku a vyluxoval celý obývák. A pak i tu ledničku. Já jestli brzo nevydělám nějaký prachy, tak mi nedovolej vidět mýho syna. Mě taky vyhodili a nesmí se to dovědět, prosím. Tohle se netýká továrny, paní Nikolsová. Potřebujeme vaši pomoc, pane Nikolsy. Ne, to není nic pro mě. To není tancování, ale vrtění zadkem. Takže 7, 8, 9, 10.